brácho. No. Tak já půjdu hrát a koukat na Riderka, půjdem na. OK. Já běžím, musíme jenom vypnout tu výřivku. Já taky. Já vypnu výřivku. Pravda. Jdu ke kompu. Já se jdu koukat s tebou. Nebo nechci hrát Tak v Fortnite si zahrajem, ne? Nebo Minecraft. Uděláme si vlastní Roblox svět. OK. Hej, brácho, že to vypadá dobře. To je fakt dobrý. Doufám, že si to zahraje samotné Riderko. To bych byl rád. Pán her. Já to ještě to musím pomenovat. Pomenuju to Riderko God. OK, tak to pojmenuj. R-I-D-R-K-O-G-O-O-D. Yes! Už to hraje první člověk. Druhý. Napojíme se na ně. OK. Kdo to je? Ach jo, to není Riderko. Ale třeba to najde, když třeba si bude vyhledávat to Riderka hry. Riderko. Já jdu koukat tady na telku zatím už. Já si zatím zahráš Fonko, jo? Jo, zahraj. Nebo možná, no, Fonko. Policie někoho zatkla. Koho? Jmenuje se... Že to nebylo Riderko. Ne, jmenuje se Robert Sokolský. Tak to rychle jdeme. Jdeme to prozkoumat. A kde to prý je? Se rychle půjdu jo, je to v centrum, to je v centrum. A stalo se to ale včera večer a prý tam je ještě nějaký auto. Ale brácho, jdeme se tam podívat. Tak jo. Já beru skejta. Tak jo. Jedem, juhu, nic. Nejede nic, naštěstí. Tady jsou fakt nějaký auta a oheň. Ale všude to tu je. A je tu i policie. I policie tu je. A pizza nějaká. Pizza. Je tu pizza. Pizza. Já tam nebudu radši chodit. Tak brácho, jdi se kouknout za to auto. Dobře. Jestli tam někdo je. Bojím se. Tady je nějaký zločinec. Zdech si, hajzle. Papac. Tak to je tak krásný den. Stůj. Kde je ten můj spotek? Já se bojím. Ruce za záda. Ne. Ne. Já umím, vítej v 21. století. Vítej v 21. století. Tak počkej, jsme v 21. století. Čau. Ale stůj, stůj, já tě postřelím. Teďka jsem tě střelil do nohy. OK. Dej ruce za záda. Jo, to bolí. Jo. Pizzo, zatýkám tě za to, že jsi tady jsi. Ale chceš, aby se... No, dej ruce za záda. Nemůžu. Rychle vzdáváme. Já tě chytím. Nechytíš. Mám skateboard. Proč jdeš do metra? Rychle. Jo. Ne? Jo, a rychle zdrhám. Kde jsi? Kde jsi? Já jsem někde ve rybníku.
někde v rybníku. Loď neukradneš. Neutíkej. Neutíkej mi. Nebudeš si brát loď. Jseš moc krátkej. GG. GG. Ne! Rychle, jedeme. Střelil jsem ti do lodi. Ale ono je pořád jede, jo. Rychle, zdrháme. Stůj, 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 stůj! Pum, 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 pum. Dej ruce za záda, hned. Já jsem to nikdy nedělal. Tak proč máš... Shut hands up. Za záda jsem řekl nahoru. OK. Ti tohle dám víš kam. Nechcem jít. Ruce za záda. Mně se ale, pane Pončíku, nechce. Dej za vedle hands up. OK, tak už si to tam jdu dát. Ale... Ty jsi divný. No jdeme. Dám tě na ramena. Ano, počkejte jenom. Já si tě chci dát na ramena. Počkejte jenom. Přijmi to. Vlez mi na ramena. Já tě vemu. Přijmi to. Jak mě můžete unést, když vážím 200 kilo? Vidíš, jak držím tu zbraň? A jdeme a pojedeme na skateboardu. Který ani nevím, kde jsem vzal. Já se ti nějak vysvyknu. Ty tak. Já ti seber. Střih. Ano, vím. A já tě seberu. Hej, nebude, ne. Chytil jsem tě. Baví tě to? Chytil jsem tě. Vás to jako baví. A vás to jako baví. Jo, baví mě tě zatýkat, protože jsi hnusnej. Ach. Proto nemáš rodinu ani děti. Trochu si to možná... Tak neskrátíme. Bohužel. Proč tady je auto? A proč někdo... Tak to stihni všechno. Kdo? Ty. A proč? Co? Neutečeš mi. Jo lidi, vítám vás. Tohle je konec tohohle videa a my jsme z Pratek a... Zloděj! A Honza Sokolský. Doufám, že se vám video líbilo a oba dva jsme byli kidi a oba dva jsme byli nějaký dospělí. Tak čau!